Přímo tady v Kaprově ulici se natáčel oblíbený film režiséra Ladislava Smoljaka Vrchní prchni. Prostor se změnil k nepoznání. Knihkupectví se před lety proměnilo v bistro a dnes je tu kavárna. Filmová hláška Ruce vzhůru. Tu už bohužel nezazní. Stejné zůstaly jen vstupní dveře a okna, která nešla změnit. Uvnitř už byste ale nenašli ani legendární schody, které tak svůdně čistila Douchová, ani tlačítko, kterým se zavírala mříž ve vstupních dveřích, ani třeba místo, kam si filmový knihkupec v rána vodil dámské návštěvy. Co tu ale navždy zůstane, je duch tohohle místa, na kterém fungovalo legendární knihkupectví Fischer od roku 1933. Za hluboké totality se tu dali sehnat knížky, které jste jinde neviděli. A v roce 1989 tu prý lidé byli u vytržení z necenzurovaného švejka, který tenkrát stál asi 300 korun, což byl desetinásobek běžné ceny. A lidé tu na něj stáli fronty a kupovali ho jako diví. A jaká je podle vás nejlepší hláška z filmů Vrchní prchni? Napište nám do komentáře.